Tak pojďme. Přátelé, pojďme. Vidíme ostře jasně. A už vidíme první nepřátelé ostře jasně. Tak tohle je samý nepřítel. Teď, no jen si boukni. Taky už něco vydržíme po těch pár levelech. A je tady ještě někdo? Zahlídl jsem ještě tady někoho. Tak pojď, důchodče. A tam je ještě jeden. Ohoho. Kde jsou holky? A už to začíná, pozor. Hanska je kouzelnice. No tady je to taky divočák, přízrak, ajaj. Fireball, A další. Ochu, kam pak na nás? Kolik nás už je? No počkej, zase neblázni, tak jsme tady taky my. No se s nima rozhodně nemazlí, pojďte se na ní. To je zvíře. Když jsem uvažoval, že bychom si vyměnili společníka. A my jsem to už zmínil. Aby se lidé dala důchod. A zvali bychom si někoho jiného, pochopitelně. Skyrim nabízí jenom dva společníky. Jsme měli toho elfa, že? Už teď aspoň jak se jmenoval. Jak se náš přítel jmenoval? Zručný lučišník, ale i dobrý tank. Pak ho vystřídal Lidie. Byl to Fandal? Fandal určitě. Vzpomínám si na jeho rozzářenou tvář. Ty železné šípy moc neubírají ten. Bych pravdu řekl. Já ho nechám oživit. Protože holky dáme za... Ano, holky odpočívají. Ale ne, na mě nechoď. Na mě ani nemysli. Nejsem tvůj typ, to si pamatuj. Přízraku. Radši si všímej toho, že máš zapíchlý v těle ledové střely. Ajo, och, už padáš na jednu nohu, to už konec. toto obráčení se mi strašně líbí. No, tady je měšec, tak si ho šoupnem. Když jsem si udělal nějakou truhlu, ano, tak koutkem oka. Ale pozor. 45 hmotnost, to není zrovna ideální. Za tak málo peněz. To si klidně nechte. Takže... Já bych si měl změnit teda úkol. Abychom se v tom trošičku orientovali. Takže svitek pro Ansku. Tohle zatím zruším. A to nás vede kterým směrem? Počkat. To musíme nahoru. Nahoru. Kam nás to zavede? Tady máme nějakou truhlu. Se zlatíčko, safírek, jen tak na chuť. Elektvar. Ej, holky sám bude sranda. A tady máme dveře, výborně. Takže jdeme bez hlavy do nich. Ne, to byl jen takový výklenek. Tady to samé. A už tady máme přízraky. Co mám za sílu? Plamínek. No to je šílená. Hansko, neblázni. Ty je tam nechutným způsobem likviduješ. Teda trošičku polevila. Jen tak nožíkem lehce. Spíš kapka na brambory. Kde si... Lidie, kde si vzala trpasličí štít? Když mi to vysvětlit. Nějaká černá dodávka. Já vůbec nevím, že by Lidie měla trpasličí štít. Tak, kde se dostává klíční kost na padrť. Ještě jednu na krk, na tepničku. Tak, si polež chvilku. Holky, puste mě tam, nebo jen tak sami dvě. Můžete, já se budu koukat. Tak, přízraku. Ty už jsi mrtvý? Ty už jsi mrtvý, chlapče. Oni nemají nic pěkného u sebe. Řidič autobusu, přátelé. Řidič autobusu, zatáčce.
Ale teď se nám probral trošičku. A on stává jak paňáca. Tady je to hezké divadýlko. Divadýlko pana Vokouna. A jo. Živá chladnička. Nedokážu si představit, kdybych tohleto hrál na, já nevím, třeba to nejlehčí obtížnost. To bych nejspíš jsem tak otřel pláštěm o někoho a zabil bych ho. Už teď to připadá, že to je sadná záležitost, pochopitelně. Alduin, to bylo jiný kafíčko. Ale tohleto... Tak, máme tady nějaké letvary a to nevypadá příjemně. Hlavně ne příznivě, teda jsem chtěl říct, protože... To znamená pouze to, že nás tady čeká poměrně tuhý odpor. Nemluvě o tom Vokounovi. Vokunovi, pochopitelně. Asi tady dělám srandu, že? Když já si jména nepamatuji, mám problém si zapamatovat jméno. Když mi řeknete, jak se jmenujete, do 5 minut jsem to zapomenu. Naprosto standardně. Vajíčko, ohnivá sůl a lékárenská tobolka. Tady zkusím odčarovat nějaké věci, které mám u sebe, jestli teda jsem to všechno nevyhodil. Tohle určitě ne, teďka používám. Tenhle ten náhrdelník odolnosti vůči nemocem bych mohl. A tím bych skončil. Pochopitelně to kouzlo se teďka můžu dát na jakoukoliv, nebo ne na jakoukoliv zbraň nebo zbroj, ale... Ahahaha, co pak je tady za pastičku? Nic. Oho! Oh, tak tomu říkám Vietnam. Co lidé, zvládneš to za to šloupnout? Nesloupla. Nešloupla na to. Nepostavila se na to. A tady máme nějaký malý puclík. Tady nějaká lahutka jenom. Tady máme, co tady máme? Hadanka s pákami. V jakém pořadí mají přepnuté? Orel, delfín, něco a had. Orel, delfín a liška. Tak to určitě budou nahoře ty ostatní páky, ale je to tak. Delfín. Takže počkat, orel. Delfínek. Dělej, třeba je to časovka. Co tam bylo dál? Liška, had, takže liška je tady. A had je přímo před námi. A je to otevřené, výborně. Tak jdeme dolů. Je to nějaký lišák schovaný někde za rohem? Není. No, a jsme v katakombách, tak to nezní dobře. Takže holky, jste někde u mě. Tak, lidé se nám správně protahuje, ty veš pěkně na ostro, to se mi líbí. Ole, chlapče. Nespočinutý, tady jsou poměrně silní nepřátelé. Jak by ta lidi vždycky proklouzne? Mezi nohama, nebo kde mi proklouzne vždycky? Mám pocit, že je za mnou, ona je daleko přede mnou. Tak, pěkně do ruky, do podpažíčka. Ajajaj, už tady řádí ta čarodějka naše. Teda přátelé. Tohle se mi docela líbí. Chlapče. Lehnout si tady a dělat jakoby nic. Když tvůj model je tak krásně vykreslený a ty ostatní jsou jen holé kostry. Ještě s poměrně nekvalitní texturou. To mi nedělej. To mi děláš ještě většího blbce než jsem. A to nemá nikdo rád. Trefil jsem Ašku, klídek. To je poslední. Mně říkají, je to tak rychlý úkol. A kde máš Vokouna? A ty jsi mrtvý? Tak to má být. Tam je... hoši. Tak pojď. A ten je slabší kousek. Oni jsou tam dva dokonce. Hochu, ale... Ty jsi tam zajel.
Lidé spustila pochopitelně past, jak jinak. Co já bych si z tebe, holka moje, počal? A ta další, ne? Pojď. Hele, hele, hele. Jak tam vlítne? Hele, pozadu, no. Saltíčko ještě bude. A to je nějaká chytrá holka. Ale já jsem tam skočil na to. Pravdu jsem si vylepšil skóre. Čumí. Nečum na mě takhle. Ty vokoune jeden. Dej mi ty šípy, budu potřebovat ještě. Kam ty holky zmizely? Holky! Tak jsem holky, ne? Jako vážně. Vy tady běháte a tady ten tady stojí jak... Jakoby nic. To mě vždycky dostane. A on se svalí, chudák. To si rozbil lepku už jenom tím, jak spadnul dolů. A penízky mi tady... Mi tady přichystali penízky, aha. Abych ho přehlédl. Měl lišáctví. Autoři jsou ďáblové. Tady je kypast. Nenápadné, že? Velice bodáky ve zdi. Kdyby do mě mohla lidé strčit, tak máme zvyků. Nebo ty. Hele, všup. Těsně vedle, těsně vedle. To byl poslední. To si jenom myslíš. Z toho tě velice brzo vyvedu. Takže... Ne, tohle ten určitě nebude živý. To zas... Nebudem přehánět. Ten drahokam vypadá podezřele. To rozhodně vypadá, protože levituje. A tyhle ty sarkofágy dva. Takhle, schválně. Hop. A je to tady. Hele, kluci jsou tady. A jak on stál, čekal, kdybych nevylez do víc, co by dělal. Kom ty, hochu, kam ty běžíš? Má to je poslední metal. Mám ocelový šíp. Vstoupáme po žebříčku nahoru. Jo, tak oni holky mají dáme toho, tak já si dorazím. Tohle myšáka. A tohle to je přízrak, ale naprosto bezmocný. Tak... Takže poťukáme. Se podívám na ty šípy s dovolením. Jaký máme nejsilnější? Počkat, poškození. Darický šíp. Justiciarský šíp. No, pěkné balení. A máme jich málo. 8, 36, tak máme 105. Jsou také malinké takové šipečky jenom. No, určitě naštíme se obchod a pár šípů koupíme. Tak, ty se nám tam neválej za skříní. Já vím, že se hlavně se nerozčiluj, tebe bych nechtěl mít na té druhé straně. Už dobité. Já jsem se chtěl podívat, jak jsem na tom. Jsem hladový, pouze hladový. Takže já si dám něco k jídlu, pokud něco... Já to mám tolik? Jsem to sebral. Když kam... Už ho zabité, pro bůh. Tak, takhle se to dělá, no, vidíš to. No, přátelé, my jdeme dopředu, ale. Jsme tady zabili nějakým vokounem. Tak, tady budou určitě pasti, já už to cítím teď. A nevidím kanálky, ale no. Čekat, schválně si to vyzkoušíme. Hohohoho. Výborně, já musím rychle utíkat, protože lidi jede za mnou a to všechno spustí. Hele. No, to víš, jo. Ještě budeme pokračovat dál? Víte, já už myslel, že tady bude... Bude konec. Tak, tady je páka. Pozor. Máme tady dalšího. Dokrát pána. No jestli v téhle fázi už tady máme draugirského pána. Tak co nás čeká na konci, přátelé? Draugirský pán byl většinou tím posledním bossem takovýchto dungeonů. Vždycky stane ty nožky. Nožky na volno. Však jste už zabili? Wow. To je správná partička.
Dveře se ještě neotevřely, takže to znamená... Jo, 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 už se čala, jo. Mě vyrazil, ty jsi mi vyrazil... Ochu! Počkej, počkej, takhle ne. On mi vyrazil můj jestřábí luk z ruky. Si ho hned označíme jako oblíbeného. Tak, pojď Myško. Musíme opatrně, aby jsme Hansku Neto nezranili. No, no, to je ono, teď se jak svírá něžně ten, tu sekerečku. Či co to má žlutce, chlapče? Kroutím hlavou, sekera je to krásná sekera. Čekej, já bych chtěl s malinko mohl omráčit. Zneutralizovat. Teď jsem mu chtěl dát jen tak lukem. A no, je to tady. Holky, dobyte ho. Tak já. Ještě jednou. Já. Tak. Doufám, že poslední páka. Tak šípy se nám krásně vracejí. Tak a my jsme přímo. Značka ukazuje trpasličí válečné kladivo za tuhle cenu. Ha. To si nechte, hoši. Takže Vokunu v trůní sál. Jdeme do toho. Jdeme do toho, půl je hotovo. Tady jsou další letpary, to nevypadá dobře. To znamená, že to bude tuhý boj. Výborně, Lidie. Já to auto, on už je připravený. Jsme ho hned srazili. Ale holky, běžte na něj. Já tam nejdu ani náhodou. Cítí se trošku hladový. Tak samé svačinku, jen tak na chuť. Vokune, počkej. Vokunku, tady si dáme masíčko. A vodičku, jen tak na srovnání. Tak vůbec se mi nelíbí, jak se k nám přibližuje, takovým tím pohodovým letem, skoro zpomaleně. Oho, a je to tady. Fireball. Hele, jdeme tam, to je jako lidé, to takhle sama nedá. Nevím, jestli ho dokážu, bych dokázal sparalizovat. Já si myslím, že to nebude ten protivník. Čeká mě smrt, ale koho mě? Tak tohle to bude tuhý souboj. Já doufám, že ženský zvládnou trošku udržet dál ode mě. Protože tohle vypadá, že dostane mi jinak pěkně na frak. On kouká po mně, to se mi nelíbí vůbec. Až tam dva protivníky. To zní hrozně, to slovo. Já jsem chtěl říct dvě protivnice, ale to zní opravdu hrozně. Určitě si dáme si zranění jedem. Aby to na něj bude účinkovat. Možná i jet many. To nezní špatně. Když bych se nedělal, kdyby měl nekonečně. Vokon odolává jedu many. Takže pozor, no rozhodně. Rozhodně si vezeme lepší šípy. Na to nesmím zapomenout. Vezmu si tyhle ty. Ty jsou za 16 a ještě jeden ten elixír. Zkusíme to pavouka. Jestli to na něj bude mít nějaký vliv. Když se mi ho podaří trefit, vypadá to, že jsem ho snad i trefil. No, vypadá to nebezpečně. Ale ne, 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 tohle jsem nechtěl, tohle jsem chtěl. No doufám, že jsem ho trefil. No a ty mě netrefuj! Ty mě netrefuj, vůbec na to nemysli. Nezaměřuj se na mě. Jako bych tu nebyl, má nějakou masku speciální na sobě. A to brnění, to jestli to brnění z něj vypadne, tak to bude nádhera. Když on dá ten fireball, okamžitě zmizí. Okamžitě mizí. Nejspíš z dosahu účinku toho kouzla. Tak, ale půlka života za sebou, snad. Ne, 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 já se musím trefit taky. Tak, šup ještě jednu otravu.
Jed strachu to určitě na něj asi nebude působit. Oslabení vůči bleskům. Oslabení vůči ohni. Pojď. Mohlo pomoci. Ne, on odolává. Já bych řekl, že on odolává úplně všemu. Hoši, hoši, já nevím, jak, no, jak jsem to viděl. Jak na tom jde je. Tak ještě machuje, že na tom nic není. Kde on je? Tamhle. Pojď, chochu, pojď. Doufám, že se neumíš léčit. To by nebylo fajn. Protože z toho máme co dělat teda, se přiznám. Přiznám se tu především jako jiskra jasná. Že budu chránit svoji zemi, aby byla šťastná. A já jsem to nějak nezvládl, nebo co? Pojď, klekni na kolena. Ty ne, Lidie. Ne, Lidie, neposlouchej mě, ani slovo. Já úplně stuhlou ruku, já tu myš držím tak křečovitě, že mám strach, že si urvu kolečko. Je to tam. Chlapec se nám rozpadl. A svitek je v následující místnosti. Takže pokud to není jeho bratr, tak jsme to zvládli. Je tady velice nepříjemné a šedovaté ovzduší. A mě zajímá hlavně, co má u sebe. Má tady... Co tady máš u sebe? Hůl ohnivý střel, 13.9, výborně. A tady je ta maska. Ale ta není pro mě. Všechna kouzla vyvolávání, iluzí a proměn stojí o 20% méně many. Vokunu v plášť a zlato. No, dejme tomu. Všechno, co je tady, si můžu sebrat, ale tady asi nic není. Sedím, že se neotevřely ty sarkofáky po... Co jsou u stěn? Tady asi nic není. Svitek je tady... Já jsem se zase zakoktal. Máme tady další řev, nebo další část. A je to bouře přivolání bouře. Ještě nemáme vůbec, takže si ho nasadíme hned. Takže dáme si řev. Odemknout. Musíme zmáčknout R. Máme kolik? 9 duší. Máme tady vpravo dole. Potvrdíme. A my tam máme i zděšení. To jsem si ani nezařadil do oblíbených. A přivolání bouře. Vyzkoušíme. Ne, takhle ne. Kvečko, ohnivý dech, přivolání bouře. Pozor, dáme pryč. No, dejme tomu. Svitek málem odletěl. Svitek. To ještě prohlídnu, protože mám takovou obavu, že na mě Anska, jak mnoho sebe, tak mě vyrazí. Nejspíš domění, že ji ho chci sebrat. Tady máme truhlu, konečně. Zlatý prsten, výborně. Zlato. Velký kámen, skleněný palcát. Já nevím, proč mi se to strašně líbí. Ten design. Obouruční útoky způsobí o 20% více poškození. A Lidie, ale ta používá štít, takže má jednoruční útok. A tady se nejspíš bude odcházet pryč. Takže pro nás to je rozhodně ziskový úkol. A já si myslím, že je na čase předat svitek majitelce. Tak jo, tak ji ho vrátíme. Mám ten svitek pochopitelně. Nemohu ti poděkovat za všechnu tvoji pomoc. Pouhé díky nestačí. Myslím, že si nechám tohle. Asi myslí ten svitek, ale já si ho nechat nechci. Pěkně ji ho dám. Co mi dá ona? Kniha kouzla vyvolání plamenného pomocníka. No. To víceméně nevyužijeme. Výborně, takže úkol je splněn. Tady vyrazíme pryč z této kopky a můžeme vyrazit, dokončit náš útěk. A už kecám kraviny. Úkol, který jsme rozdělili tímto úkolem, a to je úkol dojít do jeskyně zlomených vesel a tam si vybrat ten poklad z té potopené lodi a pochopitelně se náležitě pomstít
pomstit Jararovi za to, jak jeho zás udělal blbce. Tak lidé, pojď. Vyrazíme zase do zimy, tentokrát ale máme dostatek sil se s tím vyrovnat. Tak, ale budeme se věnovat velice rychle, takže asi znovu přepnu na ten úkol. Úkol. Černočerná tma. Myslím, že to taková budeme přesouvat, protože já tady nebudu pochopit, se pojel v té zimě. Takže já nevím, jestli tady rozdělím jako na další díl, možná těch dílů bude i víc. Takže já se ozvu, až budu v jeskyni zlomených vesel. Takže nejbližší lokace pro rychlé cestování byl tady maják a my se vydáme do jeskyně zlomených vesel. To je cirka tímto směrem. Já to zkusím vzít asi takhle vrchem. Trošičku to obejdeme, tu skálu. Určitě se stavíme potom někde v této lodi, protože mě zajímá, co se tam děje. Spíš tam sídlí piráti. Nájezdníci, loupežníci, zbojníci. A já nevím, co ještě. Takže, docela se mi líbí ta maska. A já jsem viděl nějaký záběr, nějakou fotografii ze hry Skyrim. A tam těch masek bylo několik. Takže mě zajímalo, jestli tam bude nějaká maska, která jakým způsobem ovlivňuje třeba tu lukostřelbu, kterou máme my, jako dominantní vlastnost. Možná se na to podívám. Na internetu, anebo to nechám jen tak plynout a třeba na ní narazíme. Takže jeskyně zlomených vesel někde tímto směrem. Ale já půjdu asi po té cestě, to tak vidím. Tak, zajíc tady běhají jak šílení. Pojď. Kaž, jakou mám mušku. A takhle špatnou. Čekej, no teď už jsem blízko u tebe, to není fér. Ještě jsem ho... Třeba žije. On žije, nechám ho žít. Tak, počkej, já tady hovořím a teď jsem se vrhnul fustrety. Teď jsme na pobřeží. Je to u zlomených vesel, takže bych předpokládal, že to na pobřeží bude. Takže se tady vydáme podél toho pobřeží. A uvidíme, kam nás to zavede. Do vody rozhodně nepůjdeme. Jako tady ten chudák. Tak, teď se to vyřídíme s tím pirátem. S tím zlotřilcem Jarírem. Jehož jméno jsem si asi s konečnou platností zapamatoval. No ale zatím nevidím žádnou jeskyni. Takže kdo ví, jestli jdeme dobře. A tady už je co máme, to je nějaký tábor a je to tady jeskyně zlomených vesel. Takže jdeme do toho. Lidie, jsi připravená? A jede jak na mopedu, dokonce jsem si myslel, že drží řidítka. Tak, šupky dupky. Tak to je zvláštní stavba, nejspíš lešení. A tam už vidím první nepřítel. Poraz. No, poraz je, neboj se. Tak pojď. My tam jsou dva, jsem si to ani nevšiml. Tak pojďte, hoši. Šup, další rána. Další, výborně. Už si stoupnem. A pojď, ochu. Jsme tady jenom ve dvou, protože Anska dostala svůj svitek a teď je spokojená, nejspíš se... Tak hoši šli do vody, takže ty už asi neobereme. A to tady střihnu asi na rychlovku. A když pozval vlčí kožešina, ta by se mohla hodit. Jalovcové bobule. To je věc, kterou jsem ještě ani nenašel, nejspíš někde v přírodě. No nebudu tady procházet, půjdeme rovnou za naším cílem. Já to pak eventuálně vylutuju za kamerou. Vypadá to tady velice pěkně. Vlastně máme ještě ten úkol získat pro Tembu 10 medvědích kožešin.
Vidíte, já už jsem myslel, že jsme to splnili. Takže jedna cesta je tady, druhá vede nahoru. A tam bude nějaký střelecký post. Pojďme se tam podívat. Tady to určitě nikam dál nevede. Nebo vede? Nevede. Vede! Plížení se zvyšuje na 40. Tudíž je tady někdo, kdo by nás mohl eventuálně spatřit. Jejejej, kluk jeden ušatej. Ten dostal jednu ránu a šel k zemi. Takže ne moc silní protivníci. No jako vždycky tady byl nějaký ten boss. Takže ten nám určitě bude dobrým oponentem. Tak pojďme. Pozor, tady vidím další. Tamhle se dokonce bojuje, vidím to dobře, vy to možná ani nevidíte. Oj! Jej, chudák, já se tady tomu směju. Promuchla jsem zabil člověka, já se tady tomu směju. Takže půjdeme tudy. Co je tady? No pozor, jaká ubytovna. Tady vidím ten olíček klasický, takže tamhle zapálíme. Nezapálíme. Zapál. A máme. A on nechytil. Ale chytil. Chytil chlapec. Diskusí na tu vychřici. Tak to nevím, co to udělalo. Ale mohli bychom zkusit to zděšení. Nemáme to zděšení tady. Je to jenom jedno slovo, takže to bude slabší záležitost. Ale tady jsou všichni slabší záležitost. Takže brnkačka. Mrkvička se určitě hodí, to je výborná věc k jídlu. Nekazí se tak rychle, rajská polévka dokonce. Tak jdeme dál. Po žebříku nahoru, anebo dolů. Tady je to hodně členité. Lídie, nečum na mě, ty jsi mi tam přikopla na konc letvar. Ty jsi šel liška. No nechoď nahoru, když já jdu nahoru, prosím tě, trošku taky uvažuj. A tam dochází k nějakému boji. Opravdu je to tak, teď už to vidím naprosto zřetelně. Se přikrčím, tam je nějaký lučišník. Kterého jsem pochopitelně netrefil. Tak, nájezdníčka jsme pěkně vzali. Kdo to tam bojuje? To je špatně vidět. Dalšího nájezdníka jsme trefili. A já jsem trefil. Ojojo, jsem samotskou stráž. Takže tam je stráž? Jak se tam dostali? Takže samotská stráž bojuje s piráty. Oni se o tom dozvěděli dříve než my. Kdo tam je utíká? Ale pozor! Ale vypadá, že to je náš Jarara. No, pojď. Po schodech, dobře. Teď ji dostal, ale má hodně života. Ale já jsem ho sparalizoval. Ta stráž po mně asi půjde. To není dobré. Já bych potřeba zapálit tu podlahu, ale to se mi asi nepovede. No i když to vlastně bylo úplně zbytečný. Tak tady, hele, tady Jarary. A bojuje s kým? Jsem taky lehce zmatený, tohle to není snad samotská stráž. Je. Počkej, hoši, pomáhám. Nekoukejte na mě zle. Ale já se netrefuju. Teď jsem viděl šíp, který proletěl kolem mě těsně. To neochu. Tohle jsme si nedomluvili. Takový plískanec krve. Kam jsi mě trefil, ty zvíře? Tak a máš to za sebou, ochu. Já se tady nevím, jestli chci, aby... Lidie, kudy ses tam dostala? Okamžitě mi to řekni. A tam jsou dva piráti. Jarara. Ještě je tam jeden. Kapitán Hargar. Pozor.
Tady budu kontrolovat všechno zpovzdálí. Pochopitelně operativně. Tak Jaro, neodpouštím takovéhle chyby. Takže jak my se můžeme dostat? Já se skočím dolů. A splnili jsme úkol. Takže Jarada zemřel v nechutných křečí. Já se skočím sem na loď a doufám, že samotská stráž bude ke mně velmi milá. Jestli tam někdo z nich přežil. Jarira, ne Jarara. Tak Jarira, to je, je tě to jedno. Karmínový kyry z trukostřelce, tak to vypadá velice pěkně. To beru okamžitě. Pirátské boty můžeme. Za tuhle cenu proč ne. Klobouk s peřím. Náhrdelník se safírem. Ha! Nebudem se vůbec rozmýšlet. A ty seš ale ošklivák. Fuj. Dobrý den. Já jsem nic neudělal. Takže tady všude měly být ty poklady. Tady v té truhle. To tam toho moc neměli. Ale elfská dýka otupělosti. Kromě běžného zranění vysává s každým zásahem ještě 25 bodů výdrže. Výborně. Šupinová přilby celou kostřelby. Oh. Tak to je něco pro mě. Klíč od sklepení na Chmurném hradě. Vezmu si. Možná budeme potřebovat. No, jsou tady pěkně vyrovnaní chlapci. Já jsem teda malinkým dílem přispěl a naštěstí mě neodhalili. No, ještě si něco vezmeme. Luči rozhodně ne. A ještě by tady měl být ten kapitán. Hargar, Hadgar. Hargar, tady máme jeho denní, takže si ho přečteme. 8. večerníka, 204. věku. Jarira chystá něco velkého, jenže mi nechce nic prozradit. Jediné, co řekl, bylo. Bude to jako za starých dobrých časů, než tam ten zával uvěznil vaše lodě. Nemůžeme přece naše lodě někam poslat. Tak co tím myslel? 14. večerníka 204. věku. Chce vidět, jakou koři jsem zachránil. Ať si říká, co chce, o svojí skrýši mu neřeknu. Zůstane to tady hezky dole v bezpečí. Nedokážu si představit, že by někdy skočil do té temné vody a doplaval si k té potopené lodi. Takže pozor, máme nějaký poklad na potopené lodi. 21. večerníka věku je to tady, Jarira a jeho sestra Dija spolu utkali nějaké pytle. Teď už si jen musí najít nějakého obětního beránka, ano, dobrý den, Trachta, představuji se. Zajímalo by mě, kde chtějí najít nějakého dostupého, ano, dobrý den, Trachta, já se představuji, ano, na to, aby to pro ně udělal, ale nakonec se někdo určitě najde, dobrý den, Trachta, ano, dobrý den. Takže ten blbec největší jsem tady já. Budeme se tvářit, že ne, nesu toho příliš mnoho. Se považujete. Ocelová šavle. Tak si ještě vezmeme. Lidi, já ti pak přidám nějaké věci. Opět krásně. Já jsem tam zahledl koutkem oka, že tam je pícka, takže mi teď okamžitě vezmu tyhle věci a přeměním je v ingoty. Je dokonce kompletní výbava se vším všudy, tady chlapci byli pěkně zařízení. Takže zával jim tady zavalil lodě, ani nemohli vyrazit do akce. Máme toho hodně. Tohle kousek kovů, to rozhodně. Čípne, tohle ten gyroskop. Další, výborně, máme i trpasličí kov. Císařské boty, šup. Další císařské boty. Pirátské boty, ty můžeme. Ne, ten klobouk si nechám, ten se mi tu zbroj taky si nechám. Šavly. Výborně, mám mít spoustu ingotů. Jo, takhle, pozor, tohle je orychal karmínový kyry z lukostřelce, ale... Takže tuhle tu pirátskou zbroj taky můžu zrušit. Železný oboustranný meč. Železný meč.
Železné rukavice, přilba. Ještě jedna, výborně. Mít spoustu ingotů. Je teda pravda, že by taky mohl něco občas vyrobit. Skleněný palcát, já to taky proměním. Schválně se podívám, jestli bych mohl ten svůj luk. Ještě toho pořád nesu hodně. Můžu vylepšit? Nemůžu. Čistý adular bych potřeboval. Tam bych získal z těch šípů, ale to ještě trošku oddálím. Holka, potřebuju tady dělat pár kousků. Pár kousíčků. To je tvoje výbava a moje je tady. Hmotnost. Dám ti vokuna. Oho, dobře ty. Ty zvíře. To počkej, počkej, ty jsi to vzal na hlavu, jo? Mám malinko strach. Tak počkej, ukaž se mi. Ohoho. Výborně. Ale mám pocit, že... Já mám pořád hodně. Tak ještě Lidie, ještě ti musím dát aspoň dvě, tři věci. Dáme ti něco tady... Ale to je zase tvoje, pochopitelně. Mrdí kožešina, pochopitelně. Co jsem ti dal? Ne, dobře, dobře je to. No teda Lidie, to by to... No, kromě toho profilu ti to docela i sluší. Takže já ještě se podívám po té potopené lodi. Oberu toho kapitána. To je nějaká grafická lahůdka. Je vidět, že Jarira nezvládl. Plně psych... A tady máme toho kapitána, psychicky tu svoji porážku. Klíč od truhly, výborně, to bude v té lodi. Pirátská zbroj, to je docela zaslušný peníz. A tohle už bych asi nechal. Já si to ještě tady asi vylutuju za kamerou. Tady těch věcí bude podstatně víc. A kde bude ta loďka? Sejdeme k vodě. Svým orlým zrakem se rozhlédnu. To bude tahle ta loď. Možná to tak bude. Je to nejbližší možnost, tak se tady... No tak je to určitě ono, tady vidím truhlu. Tak... Odemknout. A co tady máme pěkného? Členka alchymie. Výborně. No tohle to nic moc. Smaragdový luk s drahokamem. Wow. Bezvadný ametyst. Podívejme se na ten luk. Pojďme se podívat na ten luk. 58. Přátelé, máme nového favorita. Ukaž, jak vypadáš. Nasadil jsem si ho, nasadil. Jo, já jsem vlastně ve vodě, takže nemůžu používat zbraň. Takže přátelé, ještě chviličku. Díváme se na tu nádhernou zbraň. Tak to z toho moc nevidíme. Takhle toho taky moc nevidíme. Ale je určitě silnější. Takže přátelé, já se tady rozloučím. Nevím, na kolik dílů se to dostáhlo. Na dva, možná na tři. Jestli se vám díl líbil, nebo... Ta série těch dílů, určitě budu rád za každý like, komentář, eventuálně odběr. No a těším se u dalšího videa, tak se mějte a čau.